Tak takhle si vaše děti představují ráj. Jump Family na Zličině u kina je nové nejoblíbenější místo pro děti tak od 3 do 12 let. A mě to tady taky docela baví. Všichni jsou tady jak u vytržení a nedivím se. Je tady snad všechno, co by si děti na hraní mohly přát. No a mezi tím, co děti budou v 7. nebi, vy si dáte dobrý kafe a občerstvení a věřte mi, že o dětech minimálně 2 hodiny neuslyšíte. Takže Jump Family na Zličíně. Tohle musíte vašim prckům dopřát.